Zkratky mysli, co je to spotlight efekt. Spotlight efekt, neboli efekt reflektoru, je kognitivní zkreslení, při kterém jedinec přeceňuje míru, do jaké ostatní lidé věnují pozornost jeho chování, vzhledu nebo chybám. Lidé mají tendenci věřit, že jsou pod větším reflektorem, než ve skutečnosti jsou, což znamená, že si myslí, že jejich činy a vzhled jsou mnohem více pozorovány a analyzovány ostatními, než je tomu ve skutečnosti. Tento efekt může vést k nadměrnému sebekritickému vnímání a zbytečnému stresu. Zkratky mysli, spotlight efekt, příklad. Představme si, že Jana si ráno omylem oblékne svetr na ruby a všimne si toho až později během dne. Okamžitě si začne představovat, jak si to všimli všichni její kolegové a že si o ní myslí, že je nepořádná a roztržitá. Ve skutečnosti si ale většina lidí jeho oblečení nevšimla nebo tomu nepřikládala žádný význam. Jediná obava je výsledkem spotlight efektu, který jí přiměl myslet si, že je středem pozornosti. Zkratky mysli, spotlight efekt, jak vzniká. Spotlight efekt vzniká kvůli tomu, jak lidé vnímají sebe ve vztahu k ostatním. Jelikož každý jedinec tráví většinu času vnímáním sebe sama, má tendenci přeceňovat, jak moc ho vnímají i ostatní. Tento jev je posílán egocentrickým zaměřením, které způsobuje, že se lidé soustředí na vlastní chování a vzhled více než na ostatní. Proto si lidé myslí, že jsou pod neustálým dohledem ostatních, i když ve skutečnosti tomu tak není. Zkratky mysli, spotlight efekt, na co si dát pozor. Efekt reflektoru může vést k nadměrnému stresu a úzkosti, zejména pokud jedinec neustále přemýšlí o tom, jak ho ostatní vnímají. Je důležité si uvědomit, že většina lidí je příliš zaneprázdněná svými vlastními problémy a myšlenkami, aby věnovala nadměrnou pozornost našim drobným chybám nebo nedokonalostem. Soustředění se na tento efekt může také vést k nízkému sebevědomí a zbytečnému vyhýbání se sociálním situacím. Zkratky mysli, spotlight efekt, jak jej můžeme využít. Pochopení spotlight efektu nám může pomoci zmírnit obavy z toho, co si o nás myslí ostatní, a zvýšit naši sebedůvěru. Uvědomění si, že nejsme středem pozornosti, může snížit stres a úzkost v sociálních situacích. V oblasti marketingu a komunikace lze tento efekt využít k lepšímu zacílení sdělení, když si uvědomíme, že lidé věnují méně pozornosti detailům, než si myslíme. To může vést efektivnějším a údajnějším marketingovým strategiím.